Jdem, jo? Jop. Jeď. Pravá 7, 30. Pravá 1 přes horizont, 40. Pravá 1, 5 minus patníky, 20. Levá 5 plus patník drž, 50. Levá 1, 80. Levá 4 minus travy, 20. Pravá 3 minus přes horizont, 20 pro brzdy, levá 5 plus, 40. Pravá 2 pro brzdy, váže 6 minus travy, 30. Levou 2 pro brzdy, 5 minus, 20. Pravá 3 pro brzdy, váže levá 4 minus minus, 2. 200 oči. Brzda, brzda, pravá 5 minus patníky málo. 30 pro brzdy, pravá 5 minus minus bordel bacha. 20. Levá 3, 40. Pravá 3, váže 3 málo. 30. Pro brzdy pravá 5 minus minus. 40. Pravou 2 pro brzdy, váže levá 8, 9 travy. 20. Pravá 1 přes horizont, 30. Pravou 5 pro brzdy do levé, 9 odboč. 20. Levá 1 přes horizont, do pravé 3 zůstaň, do levé 3 A, váže pravá 2, do levé 5 minus minus. 20. Pravá 1, 30 přes horizont, pravá 5, 20, pro brzdy pravá 7 plus. Váže, levá 3 travy, 30, levá 6, 7 minus. 30, pravá 2, 2, 30, levá 3 minus drž patníky, 40, levá 1, 20, pravá 3 přes horizont, 20. Levá 3 kad hodí, 30. Pravou 2 pro brzdy, váže levá 5 minus rychlá, 50. Pravá 1, váže levá 2 přes horizont, zůstaň, 30. Pravá 2, 2, minus, 30. Levá 2, 40. Levá 2, 30. Horizont hned levá 5A. 50 k pravu, levá 3A, drž, 50, horizont, pravá 3, horizont rovně, 40, levá 1 přes horizont, 30, levá 1A, 30, pravá přes horizont, 30, horizont málo, do pravé 3, minus, minus, 40, levá 3 plus travy, váže, pravá 1, 40 pro brzdy, levá 6, minus, kat, bacha, 40, pravá 4, drž, 70 oči, levá 4, váže brzda, brzda, 6 patníky, 6 minus můžeš moc, 30, pravá 1 přes horizont, 40, pravá 1, 5 minus patníky, 20, levá 5 plus patník drž, 50, levá 1, 80, levá 4 minus travy, 20, pravá 3 minus přes horizont, 20 pro brzdy, levá 5 plus, 40, pravou 2 pro brzdy, váže 6 minus travy, 30, levou 2 pro brzdy, 5 minus, 20, pravou 3 pro brzdy, váže levá 4 minus minus, 2, 200 oči, brzda, brzda, pravá 5 minus patníky málo, 30 pro brzdy, pravá 5 minus minus bordel bacha, 20, levá 3, 40, pravá 3, váže 3 málo, 30 pro brzdy, pravá 5 minus minus, 40, pravou 2 pro brzdy, váže levá 8, 9 travy, 20, pravá 1 přes horizont, 30, pravou 5 pro brzdy, do levé 9 odboč. 20, levá 1 přes horizont,
Do pravé 3 zůstaň, do levé 3 A, váže. Pravá 2, do levé 5, minus, minus. 20, pravá 1, 30, přes horizont pravá 5. 20 pro brzdi, pravá 7 plus. Váže, levá 3 travy, 30. Levá 6, 7 minus, 30. Pravá 2, 2, 30. Levá 3 minus, drž špatníky. 40. Levá 1, 20. Pravá 3 přes horizont, 20. Levá 3 kad hodí, 30. Pravou 2 pro brzdě, váže levá 5 minus rychlá. 50. Pravá 1, váže. Levá 2 přes horizont, zůstaň, 30. Pravá 2, 2 minus pro brzdě, váže 7 odboč. Jedeme ven. Ano. 30. Levá přes horizont, 60. Pravá 1, horizont, 30. Pravá 1, váže 3A travy. Do levé 2, do pravé 3 travy. Váže levá 2 přes horizont pro brzdi. Váže pravá 3, 4 minus minus travy. 30. Pro brzdi horizont, levá 6, 7. 30. Horizont pro brzdi, váže pravá 7 plus. 100. Levá 2 přes horizont málo, 30 k levu brzda, brzda pravá 6. 30. Levá 6 minus, 40. Pravá 5 bordel, 20. Horizont k levu rovně, 40 k pravu, brzda, brzda, levá 10, odboč max. 100. Pravá 6 plus patník, bylo to mnohem rychlejší. 6 minus, 40, levá 2 přes horizont, 20, levá 5 plus patníky, 3 možná drž, 80, levá 2, 5 plus, váže pravá 2, 4 kat, 30 pro brzdi, levá 6 a málo otevři, 20, levá 6 do 3, 30, pravá 3 drž bordel, 50, pravá 3, 60 k levu brzda, pravá 6 plus kat bordel. Váže, pravá 3 zůstaň, do levé 6 minus travy, do pravé 5 otevři, váže 4, váže 2, 70, levá 3 bacha bord pro brzdi, váže pravá 7, váže, levá 6, 6, 20, levá 6, 5 patníky přes horizont otevři, do 5A patník, 20, pravá 1 na šoto, váže levá 3 OK, do horizont rovně, 30, levá 2 kope moc, váže pravá 3 OK, 30, pravá 2, 5 přes horizont travy, 70 oči na asfalt, 40, levá 2 otevři, 30, levá 6 minus travy. Čau moc. Aha. Do pravé 6 zůstaň, váže levá 6 minus kat, váže, pravá 6 minus travy, 2, 5 kat, váže, levá 3, 40 brzda, levá 6 minus travy, 5 zůstaň, 20, pravá 7 plus, 40, horizont, váže levá 5 minus minus, 30, pravá přes horizont, 30, pravá 2 kamen, 100 přes horizont, brzda, brzda, levá 7, 6, 5 zůstaň brzda, váže pravá 9, 8, 40, pravá 2, 5 plus travy, 20, levá 1 a patní, 30, pravá 2 pro brzdy, váže horizont do levé, 6 plus plus, 40, brzda, levá 6 minus travy, 80, brzda, brzda, pravá 8, 9, 30,
Pravá 2-1. 100 levu. Pravá 2 OK. 50. Levá 4 minus travy. 50. Pravá 4 minus travy bordel. 60. Pravá 1, 2, 30. Pravou 1 pro brzdě 20. Levá 6 a travy bacha otevři. 20. Levá 7 travy bordel. 40. Pravá 8, 9 kat. Váže. Levá 7, 40. Pravá 3 a patník přes horizont. 40. Horizont k pravu, 30. Levá 2, váže 1, 40. Pravá 3, 30. Horizont středem málo, 30. Levou 3 pro brzdi, 20. Levá 7, 8 bacha. 40. Levou 6 pro brzdi, do pravé 8, 9 cíl. Tak jaká? No, jsme se zlepšili asi o 25 vteřin. Děkuju. Což znamená, že jsme tomu frérovi německému dali 20 vteřin. Tak, abych domů, vole. To z nás neusne, ne? Ne. My jsme mu dali, vole, na poslední RZ-tě v Itálii 8. To je 20, kurva. A tady jsme mu na poslední dali 20. A co to bylo, to R3 taky? No, ten byl, prosím tě, na 3 minuty venku. Aha. To jsem ti nechtěl říct. To jsem udělal dobře. Já jsem to věděl, ale nechtěl jsem ti to říct, že jsem říkal, hele, už jsme si řekli, jak to bude. Jo. No, jo! Ty král. Pěkně, dík moc. Jo, ještě jo. Díky. Paráda, jedem, já to nechápu.